Takže ahoj a vítejte u tohoto videa. A tímto štědrovečerním videem bych vám chtěl popřát šťastné a veselé Vánoce, hlavně to zdraví, abyste pod stromečkem nalezli to, co jste si přáli, ale hlavně je to o té pohodě a o tom, abyste se všichni sešli. Je škoda, že nemáme sníh, kdyby nebyl štědrý den, tak bych ani neřekl, že vlastně začínají nějaké Vánoce, že máme nějaké Vánoce. Je to škoda, ale snad se v budoucnu ještě nějaký rok snad toho sněhu dočkáme a nebudou se to děcka v budoucnu učit už jenom a nebudou ani vědět, co to je sníh. Nicméně ještě jednou šťastné a veselé Vánoce. Do Silvestra ještě máme mnoho dní do nového roku, takže ještě čekejte další videa. Nicméně tímto videem bych vás chtěl nalákat na zítřek, kdy ještě vyjde docela zajímavé a myslím si, že docela dobré SciTubeové video, takže zítra bude video ze sobotního SciTube, který už byl vlastně skoro před týdnem. No a ještě bude nějaký speciál z Minecraftu a další videa. Prostě do nového roku to ještě stihneme dost. Ještě jednou šťastné a veselé Vánoce, užijte si, nalejte si pohodu. A to by bylo všechno, díky, mějte se a čau.